Pátek to bylo pro nás fakt jenom o tom, aby jsme prošli administrativníma a technickýma přejímkama, což nebylo těžké, když nám teda zapomněli dát přístroj, kterým si dorozumíme mezi sebou, tak ten jsme pak dostali těsně před startem, to bylo v pohodě. No a večer v pátek byl prolog, který měl asi 7-8 kilometrů a vlastně je to jenom pro diváky, bylo jich tam opravdu stovky, možná tisíce. My jsme si to užili ze vším všudy, udělali jsme pár takových tobogánů, to je, když vyjíždíte zatáčku, vlastně jak tu hlídnu hlázíte úplně všude, protože jak máte 9 tun, tak s tím Karlem to jde relativně dobře. Tak jsme vám pohodili pár fotografů a myslím, že z toho měli všichni srandu. V sobotu jsme měli 2 etapy, SS2, SS3, obě měly po 220 km, byly to vlastně identické etapy, respektive jedna ta stejná etapa, kterou jsme měli 2krát dokola. A člověk by si řekl, že není to nuda jezdit 2krát to stejný, ale pamatujte si, jako 220 km si zapamatovat je téměř nereální. A my jsme na sobotu zvolili nějaké dvoje nastavení, první nastavení na tu první a druhý na tu druhou, a aby jsme vlastně zjistili, jak bude ten podvozek reagovat, jak budou brzdy reagovat a podobně. V těch lesích jedeme kolikrát 120, 130 a opravdu jsou takový díry, skáčete nahoru dolů a prostě máte břízky tady, duby tady a letíte. A je to docela záhul. Já musím říct, že už na konci jsem cítil na sobě úplně, jak mám teplotu, jak to tělo prostě se nechladí a byl jsem fakt unavený. Což je strašně důležitý, protože tenhle ten trénink je potom ideální pro ten Dakar. A kdo jako na Dakaru 2x220, to znamená 440 km, ostrých kilometrů, to jen tak není. Takže paráda a uvidíme, jak to bude vypadat v neděli. Dík, kámo. Pryč, jde dopředu, květe. Čum na něj. Neděle byla hodně rozkouskovaná, měli jsme 4 etapy, 18-10 km. Všechno to bylo rychle za sebou, relativně žádný čekání, ale všechny etapy si představte díru o velikosti osobního auta, do kterého se musíme vejít s tímhle hovadem. Takže musím říct, to nebylo příjemný zničený auto tam nahoře, protože fakt větve všude. Udělali jsme si tam zase mošt z různých ovocí, který jsme potkali. Baja Polant je za náma, úspěšně. Potřebovali jsme dojet, aby jsme vyhráli. To se podařilo, takže jsme v cíli a vyhráli jsme, protože jsme tady byli bohužel jediný kamion. Ale to není tak podstatný, podstatný je, že jsme otestovali Karla tak, jak jsme potřebovali. Ale všechno je tak, jak má, všechno pokračuje tak, jak jsme chtěli. Teď už je před náma jenom Maroko, kde uděláme vlastně poslední nastavení auta, který už bude finální. Dělali jsme 2 pneumatiky, to je víc než za celou minulou sezónu. Takže opravdu zkušenosti pro nás, v posádce není změna, tam jsme naprosto spokojení a s Karlem jsme spokojení taky, takže co víc dodat, než je výborný a už se těším teďka, jak už jsem říkal, na to Maroko, protože to je týdenní soutěž a tam to bude stát za to. Baju Polant jsme sice vyhráli v těchto kombinézách, ale celý tým chodí oblíkaný tady v těch tričkách, jako chodí Marťas, a naše týmový hadry si ještě můžeš pořídit na e-shopu bigshock.cz.